jsem Tomáš Martínek, studoval jsem informatiku bakalářskou a následně magisterskou na Provozně ekonomické fakultě ČZU v Praze. Teď jsem mimo jiné poslanec parlamentu České republiky. Samozřejmě všechny informatické ekonomické předměty, které teď rád využívám i ve své praxi zde, v těch krásných prostorách. Provozně ekonomická fakulta určitě škola, která se vyplatí studovat, protože poznáte mnoho lidí, přátelských učitelů, mnoho spolužáků, kteří s vámi udrží kontakty po celou dobu studia i po něm. I dnes využívám spoustu známostí, které jsem nabyl právě během studia. Mnoho lidí si myslí, že poslanec pouze chodí na zasedání a zvedá ruku, což samozřejmě není úplně zdaleka vše. Jedná se o práci ve výborech, já konkrétně jsem v kontrolním a volebním výboru, který se zabývá veřejnoprávním médii. Jsem v 6 podvýborech. Jenom pro zajímavost, doopravdy to není tak, že za každý ten výbor, podvýbor a podobně má poslanec nějakou odměnu. Je to, každý poslanec je placen pouze za jednu funkci a všechno ostatní dělá de facto zdarma, takže to, co si myslí lidé, že někdo kumuluje ty funkce, tak doopravdy není. Já jsem se o politiku zajímal dlouhodobě. Už na škole jsem se stal zastupitelem České Lípy a teďkonc jsem samozřejmě rád, že jsem měl tu čest se stát i poslancem a snažím se dělat tu práci tak, aby po těch 4 letech mohli ty lidi, kteří mě volili, říct, že jsou spokojeni se svou volbou. Já jsem určitě rád, že jsem se mohl podílet nejenom na rozvoji informačních systémů na Provozně ekonomické fakultě, ale i v rámci výuky, kde jsem nazbíral zkušenosti jako univerzitní lektor. A třeba se tam znovu vrátím, budu jenom rád, když budu i nadále přínosem jak pro školu, nebo pro ostatní. Sociální sítě samozřejmě využívám. Snažím se být maximálně transparentní, takže tam dávám všechno, co by mohlo lidi zajímat. Stejně tak si myslím, že celkem sociální sítě znám, protože jsem se tím zabýval už na škole i ve svém zaměstnání, takže věřím, že ta práce, kterou tady odvedu, tak můžu dobře prezentovat právě na sociálních sítích. Facebook primárně. Má větší dosah v té skupině, kterou chci oslovit a především neoslovuji jenom pouze pomocí obrazků, ale pomocí doopravdy obsáhlých textů. Všem určitě doporučuji, aby využili minimálně možnosti vycestovat, kterou nabízí právě třeba i Provozně ekonomická fakulta, která má v rámci Erasmu nebo CEPUSu spolupráci s mnoha univerzitami. To je určitě to, kde se naberou ty zkušenosti ze zahraničí, které pak můžete předávat právě třeba i tady v Poslanecké sněmovně. Určitě doporučuji být aktivní už během studií, ať se můžete připravit na tu svoji kariéru budoucí, ať už podnikání, nebo v zaměstnání, nebo třeba i v té politice.